Ahojíze a zdobí u dalšího videa. Ano, je to teďka Minecraft, takže jsem musel udělat druhou změnu. Já jsem mohl natačit zase Minecraft, když vypojedu Minecraft a Mafii. A jak jsem řešil, tak mám jiný skin. Protože se jmenuju... Už se mohli vidět na... Myslím, že u Micha, Steve a Kašpa. Měl jsem to, že nejel stream a... Ano, miluji se vlastně. Také nejzí, protože už vím, že by to mohl být dobrý ten český dubbing. Vím, jaký tam budou prostě nemeři. Ale tam bude, myslím, že jako s tím Kašpál, že bude dobovat toho Rokýho. Možná. To já jsem i věděl, že by se, jak by se asi jmenoval ten nápoj, ten zase to koktejl. Nebo jak tam říkal ten Mac, nebo tu familii, že jo, který to je, že jo, a asi by to bylo skvělý, nic. Jo, Anglizej Devink, nebo jak je nejzlý pilot, se mi strašně líbil. Musím říct, že vážně si vybrat jako nejtěžší období a to bylo pohlebice, takže se podá alkohol, jo, že to se mafiáni tady je nejvyšší, tak jako gansková, kdyby byly prostě pohlebice, takže by to bylo skvělý. Nikdo nejako schovat. A tak je nejzí. Ten fake Ivy tam prostě kupou help proti majitelu, že oni to tam zakopali, že jo, tam, aby to prostě bylo rozbité. A potom tři roky, že jo, ten tam spadne, to už všichni viděli, vidíte, já mým s tím mluvit, víte, takže na to je tak. Jako, jak jen Daisy, musím znamenat, že i ta animace, to všechno to muselo dát stáž mě dlouho, když se znamenat, že to děje na plnou synku. Jakby ty pohledá taky 30. letech, jo. Ty lidi úplně stejně. Takže oni jdou po jinou frameu. Jo, to je konc i on to i zdějí, že tady po jinou frameu. Takže to je takový Minecraftový info, že prostě ej, nevím, se jak je nejzí, ale to jsem na streamu u Micha Sina, a to musím, že po parku a mapa, taková ta pyramida. A musím tady ještě protože ej, takový to jsem já z nějaký, z nějakou pusy, takový jsem já z Daberry, všech hru, a to bude prvý s ním a něco hrát, protože oni můj ten stream, hej, ty už nestreamujou, ale mají teďka, teď viděli na tom Agenazy, poněli na tom Elabusu, co já vím, takže by to bylo ještě lepší, a prostě Agenazy, už budu hrát celou dobu na Agenazy. A Michal jsem Kašpral samozřejmě to reagoval na tu... A mě tady mě se mě Rake Nazy, protože... Že prostě... Musím to dělat. A byl docela reakce na to, že ej, mě se furt... Já se nejde, že se tam jako ty... Michael to Rake Nazy, to bylo... Tu znáte, jo? Ten můj skin. Jo. A nebo jsem to klikl z ní a já, nějaké nejsi, vidí, jak byla to reakce jako na toho stěna Kašpra, Michala stěna Kašpra. Dva reakce, protože prostě už to nikdy na to nedělá, když je. Doufejme, že český nevím, bude aspoň ale lepší. Jako,
Ty ten scénář vypadá dobře, i to, co tam říká Loki, ale nevidíme tam prostě, kdo bude, jaký, kdo bude dávat tam tu, tam, jakýkoliv charakter, který tam jsou. Mě by zajímalo, že se běží na té stránce, jak je Daisy, a když se říct, že Viktor, ten barman, tak pochází z naší, jeho, z naší země. Takže má jako dílelka v Bratislavu. A když jsem to viděl, tak jsem říkal, ty vole, o to má Bratislavu a ještě tomu, to je Slovák, jo. A můj anglicky. Doufám, že Viktor bude mluvit slovensky, protože on pochází z té doby vlastně z té války. Jo. Spíš se to diváky, kdy se byli spojený to myslím, že Astana a Hangály spojený. To se vypl s čiřovou tou ne čiřovou tou ale pěkně prostě to něco dává to bylo takže je to hodně jako hodně překvapilo, že ej, Viktor ten barman byl Slovák. Jo, pochází z Bajcary. Bylo na rozmezí 16. 1880, již od Ředuháku, ale jo, pusy se měli prostě, jo, to ještě nebyla, to ještě nebyla tam, Bajcava a tak dále. To ještě nebylo. Ale myslím, že to město tam bylo dobré, ale Slovakia jako taková jako Slovensko nebylo. To jsem vypadl tím, kdo se pane zjí, by se takový, by se vypadl tím tím. Že já se kopám Němci a tak dále. Tanach je tam tomu. To je zajímavé, že nevím, jestli to někdo zvládne. Toho Viktora za nesmíšně, protože on mluví nesmíšně anglicky, že jste si jako ale já řeknu takhle, on je Slovák, pochází ze Slovenska, ale se tu nebo se já, ale Michal si já, takže ej, ten Viktor za Gnejzí je Slovák, potom mluví tím svým přízvukem jako ruský nebo německý Slovák, jo. Že on nemluví slovenský, ale on mluví jako tu řeči danou. Jo. On mluví ruský, jo. Tuchu. Takže jo, to potom jsem to chtěl také říct, že on se vlastně narodí, jo. Jeho ten datum, ale i tam i řečeno, že to je Slovakia a ještě to je pod tím. Potom je Německo za co to. Ne, to ještě bylo potom, ne, to se mi vůbec ne. Německo bylo ještě furt. O, to Německo bylo velký, jo. Pak se to ještě zmenšoval. Pak dál říše, stacně, sluníš úplně. Víte, já zapomínám na všechno. Já ty, že na kytaře jsou, bude to útočně, ale je to prostě já. No ty mám, takže já na ty furt mám u sebe, ale pořád někdo dopíná tu kytaru se mnou, aspoň neučil já. Vím, že by Paříži by mi pomohl Luka. Nebo nikdo na tom houseboatu, kdyby jsem ten houseboat hrál. I to já vím, mapa po té věci. Že by já za magnet, prosím, paří skýt. Možná nikdo, prostě půjčuji někoho, kdo bude Paříži, aby já mu prostě udělal sponzor. Možná by to šlo, ale nevím, koho to prostě dám. Takže kolej,
krátký zajímavý video, protože taky nejzajímavý to je slovánka, nějakou se jsou z Amerikáno, že oni jsou Američani, že jo, tak hej, ale u toho Viktora je to jasný, že jo, on je Slovák, že jo, že můj duch jako zjedí se můj slovenský, ale jak to je, protože on musí mluvit tou řečí, jakože s jako polskou nebo ruskou. Já už se nepadlám, už se nám vidí, když je co dva, jo. No jako byla ta 1940 a do 1945 nebo se k moc no teda, když si to zapomněl a zapomněl a zapomněl. Takže, to je bylo vše. Jak vidíte, taková jak nejzajímají sisky. Takže jo. Uvidíme se u dalšího videa zatím. Čus. Tomorrow is so